Správný sportovec si nikdy nedá pokoj. Proto i loučení se sezónou 2014 pojala tělovýchovná jednota Sokol Neplachovice v soutěžním duchu. Na děti i dospělé čekalo v neděli 14. září odpoledne plné zábavy a her. Každým rokem, tak jako tradičně zahajujeme sportovní sezónu ve sportovním areálu, tak je tady taky ukončení. Odhodlání a fyzickou kondici bylo možné změřit v minikopané, badmintonu, kuželkách nebo hodu kriketovým míčkem. Já bych chtěl říci, že v průběhu celého odpoledne tady jsou připraveny soutěže, hry pro děti, jsou tady připraveny kuželky, je tady připraveno lano na přetahování lanem, je možné si zahrát badminton, je možné si zahrát tenis, je možné využít všeho, co tady vidíte a zapojit se do her a do soutěží. Nechyběl ani souboj gymnastek paní Špičkové, jež předvedli, že i sport může být plný elegance a ladnosti. Přestože sportovci soutěžili v různorodých disciplínách, jedno je spojovalo. Smysl pro fair play. A kdo tedy dosáhl na stupně vítězů a s nimi spojené medaile? V minikopané se na třetí příčce umístili zelení, druhou pozici vybojovali barevní a první místo obsadili oranžoví. V kuželkách si mezi mladšími žáky bronz odnesla Kája Černohorská, stříbro uzmula Verča Šebelová a zlato uhájil Kuba Čech. Mezi staršími žáky pak na třetím místě skončil Albert Exner, druhou pozici ubránil David Volný a vítězem se stal Tadeáš Ryb. V pořadí třetí nejdelší hod kriketovým míčkem předvedla Verča Šebelová, druhý Vendula Bokyšová a první Kája Fidlerová. Za předvedení souznění krásy pohybu a sportu si ocenění odnesly gymnastky Veronika Šebelová, Irenka Bolíková a Aneta Holíková. Je-li výdej, musí být i příjem. Není-liž pravda? Proto bylo připraveno bohaté občerstvení, v němž si každý našel něco na zub nebo na dobití energie. Tentokrát se tedy nerozloučíme obvyklým na viděnou, ale pěkně odplic sokolským nazdar! Z Neplachovic Ludmila Volná.